Praha Bubeneč 1. června 1942. Bezpečnostní služba říšského vůdce SS, hlavní úsek bezpečnostní služby Praha. Zpráva o náladě. Věc. Atentát na zastupujícího říšského protektora Obergruppenführera SS Heydricha. Obecná situace a nálada zůstávají v podstatě bez změn jen stále více zrůstá napětí ohledně dalšího vývoje v tomto prostoru. Jednotlivá prohlášení a proslovy háchy, protektorátní vlády a ministra Moravce sledují lidé s nejvyšším zájmem. Například v Praze bylo možno pozorovat, že již hodiny před vydáním novin postávaly skupinky před kiosky či redakcemi a čekali na vydání tisku. Podobně tomu bylo i mimo hlavní město, například v Českých Budějovicích, Plzni a jinde. Mezi lidmi v okolí státního prezidenta doktora Háchy a ve vládních kruzích panovaly 27. a 28. května velké obavy a zděšení z následků atentátu. Očekávalo se převedení všech pravomocí na státního tajemníka Káha Franka a existovalo přesvědčení, že ten okamžitě přistoupí k masovým zatýkáním, začne střílet rukojmí a bude nutit doktora Háchu, aby dal protektorát k dispozici vůdci. Když agendu zastupujícího říjského protektora převzal Oberst Gruppenfeeder SS Dalíge, věřilo se, že to bude mít pro státního tajemníka a Němce nepříznivé důsledky. Sílilo mínění, že nyní bude státní tajemník K.H. Frank pověřen jinými funkcemi. V tomto vývoji bylo také spatřováno potvrzení náhledu zastávaného v souvislosti se zamýšleným rozšířením kompetencí autonomní zprávy, že funkce státního tajemníka již nebude mít formálního oprávnění. Od 29. května pohlíží okolí státního prezidenta a protektorátní vlády na budoucí vývoj s jistou skepsí. Další došlé zprávy o účincích prohlášení státního prezidenta doktora Háchy a protektorátní vlády na politickou náladu potvrzují prvotně získaný dojem, že reakce na tato prohlášení není jednotná. Je nápadné, že minimální ohlas lze pozorovat na Moravě. Brno, Ostrava, Olomouc, Zlín. Což snad souvisí s tím, že obyvatelstvo Moravy je oproti obyvatelstvu Čech méně spolitizované a vůči centru v Praze projevuje jistý nezájem. Vůbec byla patrná celková zdrženlivost, když se mluvilo o těchto věcech. Projevy souhlasu s prohlášeními zaznívaly především v řadách rolnictva a dělnictva, Oberlandráty České, Budějovice a Tábor. Za nežádoucí lze pokládat fakt, že prohlášení nebyla publikována i hned po atentátu. Působila by pak spontánněji kdežto takto se mohou objevovat zvěsti, že si je vynutila německá strana, Oberlandráty Praha a Klatovy. Skutečnost, že prohlášení protektorátní vlády nepřednesl v rozhlase některý z ministrů nýbrž rozhlasový hlasatel, je patrně další okolností, která účinek oslabila. Způsob, jakým své prohlášení přečetl státní prezident Hácha, vyvolal domněnky, že prezident musí být buď velmi deprimován nebo nemocen. Oberlandráty Praha a Klatovi. Vedoucí představitelé Národního souručenství zastávají názor, že za atentát není v žádném případě zodpovědný celý český národ. Přesto existují obavy, že by v průběhu odvetných opatření mohlo být rozpuštěno také Národní souručenství. Aby se vyhnuli výtkám ze spolu zodpovědnosti, prohlašovali předáci již bezprostředně po atentátu, že čin byl naplánován v cizině a proveden agenty parašutisty nebo jinými nepřátelskými agenty. To, že se z hlediska vývoje politické nálady necítí být zcela bez viny, vyplývá z vyjádření vedoucího Národního souručenství Fouska, který 29. května 1942 mimo jiné řekl. Měl jsem v poslední době strach, že by se něco mohlo stát, ale tohle jsem nečekal. Vedení Národního souručenství atentát oficiálně neschvaluje, aby bylo možné vyhnout se eventuálním nepříznivým následkům. Fousek měl prý v úmyslu vydat v návaznosti na to prohlášení, ale cenzura tomu zabránila. I v kruzích Národního souručenství se objevuje obvyklý český argument, že atentát možná naplánovali a provedli sami Němci. Tajemník Národního souročenství Hána zaslechl tvrzení, že atentát prý zosnovali sudečtí Němci, aby zabránili realizaci vůdcova výnosu o správní reformě a Němci v protektorátu nemuseli jít na frontu. Tuto domněnku u Čechů posiluje fakt, že na místě atentátu bylo nalezeno kolo přivezené ze Sudet. Také tajemnice Národního souročenství Hubrova zaznamenala mezi tajemníky Národního souročenství názor, že atentát provedli Němci, aby tím prokázali svoji nenahraditelnost protektorátu. A proto také nebude vypátrán nikdo z pachatelů. Podle tajemníka Národního souročenství Bašeho získal ústřední zmocněnec Národního souročenství generál Kálal informaci, že v poslední době docházelo k neschodám mezi Obergruppenführerem SS Heidrichem a státním tajemníkem Frankem, protože státní tajemník vystupoval proti plánované správní reformě. K tomuto postoji prý státního tajemníka tlačili místní Němci, z nichž podstatná část se obávala, aby v důsledku toho nemuseli jít na frontu. O reakcích na Moravcův projev, přenášený včera večer rozhlasem, nejsou dosud k dispozici hlášení. Vedle řady zmíněných protiněmeckých výroků dochází i k ojedinělým projevům nepřátelství vůči Němcům. Z nichž lze připomenout tyto. Vedoucí obchodního domu Peka v Plzni Hlaváček zakázal bez viditelného důvodu poslech zvláštního hlášení ve 13.30. Svědek je znám. V noci na 31. května byly naproti reálnému gymnáziu v Kolíně poškozeny plakáty se zatýkači. V Hradci Oberlandrá Dihlava někdo v noci na 30. května strhal a počmáral většinu pátracích vyhlášek, nalepených na sloupech po uličního osvětlení. Rozdělovník. Za prvé Oberstgruppen Führerovi SS a generál plukovníkovi policie Dalígemu. Za druhé adjutantuře zastupujícího říjského protektora Grukám Sturmbannführera SS doktora Plece. Za třetí Gruppenführerovi SS K.H. Frankovi. Za čtvrté veliteli bezpečnostní policie Standartenführerovi SS BMMu za páté vedoucímu oddělení čtyři u protektora Sturban SS Wolfovi. Za šesté štandarten Führerovi SS doktoru Geškemu. Zapsal doktor Schmidt Hauptsturm Führer SS.